Čau, chtěl bych vás všechny pozvat na O'Neill Czech Freeski Tour, která se pojede v Deštný a v Peci. Jsou to dohromady 4 závody, včetně Evropského poháru a mistrovství České republiky. Čeká vás pořádný prize money, kamery od Sony Action Cam a spoustu dalších cen, takže vidíme se na závodech. Čau.